Tak ahoj kačeři, já vás vítám u dalšího dílu, tentokrát se podíváme na díl o eventech, to znamená, co to eventy vůbec jsou. Takový základní rozdělení, který můžeme použít, je, že máme event, máme mega event a máme giga event. Je to vždycky červená ikona s bílým popisem. Ten event, úplně ten základní, má takovou tu zprávičku v tom červeném poli, no a mega a giga eventa má potom podle velikosti to mega a giga. Proč, nebo jaký je mezi těmahle těma eventama rozdíl, si ukážeme v zápětí, naskáčou nám tam takový pěkný popisky, doufám, že pěkný. Takže ten event, ten úplně základní, by se dal pojmout jako lokální setkání kačerů. Vy ho na té mapě najdete přesně pod tou ikonou, kterou u něj vidíte, to znamená ta zprávička v tom červeném poli. A lokální setkání kačerů je prostě, když budete chtít uspořádat, nebo když se vy vypravíte na nějaký event, který pořádá někdo. Může ho pořádat úplně každý. Nebudeme si tady říkat konkrétní pravidla pro zakládání eventů, mega eventů a giga eventů, protože jsou hodně složitý, takže kdo bude chtít, si to najde na internetu, nastuduje si to, nebo může hodit otázku dolů pod to video, já ho třeba případně nasměruju. A eventy jako takový, úplně ty základní, můžete pořádat téměř na cokoliv. No, nemělo by to být takový to úplně obyčejní setkání v hospodě u piva, to ne. Takhle se to nebere, ale můžete udělat třeba hraní deskových her event, nebo můžete udělat event, že domluvíte nějakou exkluzivní návštěvu třeba podzemí ve vašem městě, nebo prohlídka zámku. Takovýhle eventy je možný pořádat, nebo se setkáte uprostřed města a půjdete po památkách. Event jako takovej nesmí být udělaný jenom proto, abyste šli hledat další keše. To nemá být event. Za tímhle ten účelem se eventy nemají dělat. Tak, mega event, jak tam vidíte, je setkání pro více jak 500 kačerů. Většinou vychází na více dní a už tam najdete nějaký rozsáhlejší program. A giga event je potom pro 5000 a více kačerů, s tím, že giga event dostává ikonku giga ve chvíli, kdy v listingu bude víc jak 3000 will attend logu. To znamená, pokud tam víc jak 3000 kačerů napíše, že se zúčastní. Zúčastní jsem se. Proto je tak důležitý u všech těch eventů logovat, že se zúčastníte. Konkrétní podmínky vždycky najdete u toho daného eventu, takže je důležité si rozkliknout ten event a podívat se, jaký jsou podmínky. Jestli třeba splňujete podmínky kapacitní. No, ten event, ten základní třeba, to lokální setkání může být udělaný pro 25 kačerů, protože na tu prohlídku nevměstnáte jich 70. Takže autor po vás bude chtít například ten log zúčastním se, aby s váma mohl počítat. Tak, to bylo takový základní přehled těch eventů, od eventu přes mega event po giga event. A teď se podíváme na takový speciální druhý eventů, se kterými se můžete setkat, a ukážeme si, že neexistují jenom tyhle ty v uvozovkách obyčejné eventy, ale že existují ještě takový speciální druhy. Máme tady takový speciální druhy eventů, nebo zvláštní druhy eventů, jak se to vezme. Mezi ty patří Cito event, GPS Maze a Community Celebration event. Cito event je pořádaný zase opět kýmkoliv, můžete ho dělat klidně i vy, a většinou se tím snažíte pomoct přírodě nebo městu a podobně. Je to hodně zajímavý typ eventu, takže si ho probereme v nějakým samostatným díle. Ten Cito event je pořádaný za nějakým blahodárným, by se dalo říct, účelem, to znamená třeba uklízení odpadků, nebo pomůžete nějaký starý památce, třeba vyřezáváním stromů, náletů a podobně, nebo tvoření naučných stezek. V podstatě se nápadů meze nekladou, cokoliv, co pomáhá, může být označené jako Cito event.
Takže určitě, až uvidíte tuhle tu ikonu, tu zelenomodrou jako první, tak zkuste na nějaký vyrazit. Bude to zase něco nového pro vás, určitě je to zajímavost, jak pomoct přírodě. Tak, pak to máme GPS Maze. GPS Maze je svým způsobem unikátní ikona, protože dost často se dělá právě v rámci giga eventů. U nás v České republice to pořádá Česká asociace geocachingu, vyráží i do zahraničí, pokud dostanou to pozvání tam ten GPS Maze udělat. A GPS Maze nemůže samozřejmě dělat každý, a čeho se tady týká? Týká se vůbec veškerých informací o geocachingu, o GPS, co jsou to geocoiny, najdete tam různorodý složení informací o tom, z čeho se vlastně ten geocaching skládá. Takže doporučuji navštívit. Pravděpodobně bude součástí nějakého giga eventu, pokud se na něj podíváte, ale není to samozřejmě pravidlo. Tak a to poslední, co tady máme, je takový ten balónek s tou čepičkou slavnostní, a to je ten komunitní oslava. A to je event, který se dělá pouze výjimečně, dostávají ho jenom někteří kačeři, jakoby pravomoc ho udělat, a týká se oslav momentálně v roce 2020 k oslavám 20 let geocachingu, k výročí 20 let. Tak, to je z eventů vlastně úplně všechno, protože oni prostě nejsou jako nějak zásadně složitý, a teď se podíváme na takovou perličku, která se vám může hodit, a myslím si, že ji oceníte, a spousta lidí o těch webovkách neví, a já vám je teď ukážu a ukážeme si, v čem jsou pro vás prospěšní. Tak ještě pojďme na tu třetí závěrečnou část. Tak a jsme u třetí takový tý závěreční části, a vy samozřejmě veškerý ty eventy, které jsme si ukazovali, můžete najít na tý geocaching mapě. A já vám tady ještě ukážu, kde můžete najít ty mega a giga eventy a případně i suvenýry, rozpis suvenýrů. A nejenom suvenýry, které jsou vyhlašované jako v rámci geocachingu jako hry, ale i suvenýrů, které se týkají těch mega a giga eventů. Protože každý ten mega event a giga event má svoji ikonku, která se vám potom zobrazí v profilu, že jste ten megáč nebo gigáč navštívili. A dost často je to formou suvenýru prostě do vašeho profilu, že jste tam byli. Což je taková hezká připomínka pro vás. Takže tyhle ty stránky, které tady teďko vidíte, já vám tady hodím i adresu a budete ji mít i dole pod videem. Když si rozkliknete více informací pod tím videem na YouTube, tak tam tu adresu najdete, ten odkaz na tyhle ty stránky. A tady je krásný přehled suvenýrů a mega a giga eventů. Takže my tady tu stránku teďko máme. A tady vidíte, bohužel máme v současné době COVID-19, máme nějaký problémy s pandemií, že jo? Takže spousta toho je zrušená, takže třeba tady ten červený vir s tím vykřičníkem znamená, že je to zrušen. Tak to je tak jako pro informaci bokem, nicméně tady vidíte všechno podle datumů, kde bude jaký mega event, giga event, případně suvenýry. Takže tady třeba vidíte, že 1. ledna 2021 máme suvenýr za nalezení keše nebo navštívení eventu, což se vám tady event asi se vám nepoštěstí u nás v současné době. No nicméně tady potom vidíte ten rozpis, je aktualizovaný vždycky, takže vždycky tam jsou aktuální informace. Tady třeba vidíme, bude 20 let geocachingu v Praze 2020, ale přesunut na 2021, tady vidíte tu ikonku giga eventu. A je tady 8. květen 2021. Můžete si to rozkliknout, podívat se. Zároveň tady máte veškerý mega a giga eventy po celém světě, takže když jedete někam na dovolenou, můžete se podívat, rozhodnout se, jestli půjdete nebo nepůjdete. Je to takový moc hezký přehled, většinou vícestránkový, tady teda to končí, tady zatím víc není, tady to máme až do vlastně 31. prosince 2021 ten rozpis, takže pro vás myslím hezký plánování. Suvenýry jsou zatím tady jenom tenhle ten, na ten leden, na toho 1. ledna. Tak to je z mojí strany všechno,
Podívejte se ještě tak dolů pod video, já vám tady ještě teď hodím video, jak se podívat na ty informace dole pod videem, protože tam přesně najdete i odkaz na tuhletu stránku, takže si to můžete rozkliknout, prostudovat si to, prostudovat si tady ty odkazy, tady se podívat na všechny ty věci, které tady jsou na té stránce. No a samozřejmě, když budete něco chtít, tak napište pod video, nebo se zeptejte kamarádů, nebo doražte na nějaký ten event, protože eventy jsou od toho, když jste třeba začátečník, abyste se mohli zeptat na spoustu nových informací, takže se nebojte navštívit nějaký ten event, nějaký ten sraz prostě kačerů ve vašem městě nebo okolí. Já moc děkuju, že jste se koukali na tohleto video, přeju vám hezký zbytek tohohle roku. A doufám, že to video samozřejmě bude trošku nadčasový a přeju vám šťastný odlov a loučím se s váma a prostě tak, mějte se hezky, Tomíček z webu zašipkou.xyz, ahoj, hezký odlov.